Čo tři jebe chlapci? Ten Spartak. Minulý rok o titul. Hrozné. Preprem to, ukáž. No, minulý rok o titul a teraz ona. Posledný, čo tři jebe? Je to vída. Čo to je strach? Malého penisu. Cicho, daj to hlasnejší. Téměř vždy tito muži mají penis naprosto normálních rozměrů. Skutečná porucha v této oblasti je nesmírně vzácná. Říká se jí mikropenis a tehdy má penis velikost tedy malíčku nebo dokonce dětského malíčku. Ta průměrná velikost nebo délka penisu v erekci je podle posledních celosvětových výzkumů, kterých výsledky byly publikovány na Kongresu sexuální medicíny v Istanbulu v roce 2003, říkají, že průměrný světový penis má v erekci délku 12,55 cm. Tak tím samozřejmě můžeme uklidnit naprosto většinu mužů, kteří mají samozřejmě ten penis. Já jsem zhábil předtím. Hned jsem spokojný, toto čo povedal PHDR sexuolog, pán Petr Weiss. Víš, že je na čase, aby som to pojebal. Už sa nemusím hambiť za môj malý fas. Hej ženy, tešte sa, už roky neplesám. Zrazu mám veľkého, ani ho neftesnám. Dogalo, megapáka, rogalo. Sebavedomí už mladšie roky chýbalo. Normálne sa bojím, že keď sa stoporí, všetka krv sa nahrne do ciciny, ne do hlavy. Už sa to nestane, že znova pohorí. Otváram si poradnu, ochotne poradím. Mám na vás dotaz, píše mi anonym. Zdá sa mi malý, čo ako mám robiť s ním? Píše mu mladý pán, môžete sa mi predstaviť. A on že turboty, a.k.a. Megarit. Ježiš.